V naší republice je několik společností, které inspekce nemovitostí dělají poměrně na plný úvazek, nicméně musím říct, a samotného mě to mrzí, sám jsem inspekce nemovitostí taky několik let dělal a je na tom trošičku smutný to, že bohužel to vědomí současné společnosti zatím ještě nedospělo tam, kam bychom potřebovali, protože vězte, že západní svět počínaje Amerikou a konče západní Evropou, tak asi řádově z 90% všech realitních transakcí probíhá na základě inspekce nemovitosti. To znamená, abyste věděli, co se pod tím skrývá, protože ne každý tu inspekci zažil nebo zažil z toho výstup. Je to v podstatě, říkejte tomu třeba audit, říkejte tomu STKčko, tak jak jdete s autem jednou za dva roky s osobním autem, jdete na STKčko a máte z toho nějaký relevantní výstup. Pokud člověk není pošetilej, tak samozřejmě chápe ty věci, že vám někdo sděluje, že vám nebrzdí brzdy a případně vás to STKčka vyhodí, tak vám oznamuje, že se v tom autě v dohledné době zabijete. Tady většinou to nebývá až tak markantní u těch inspekcí nemovitostí, nicméně můžete se dozvědět, že ta celá nemovitost je v dobrým stavu, ve špatném stavu, v mizerném stavu, a je na vás na zvážení, jestli do této celé operace jít nebo nejít a co s ní vůbec udělat. Samozřejmě, pokud máte k tomu relevantní výstup, to znamená, neříkám, že vždycky to musí být zpráva inspekce nemovitosti, ale může to být právě i posudek soudního znalce, může to být i posudek stavaře, který vám na to dá jednoznačnou odpověď. Nicméně pro vás je nejdůležitější jedno. Potřebujete vědět, kolik za tu nemovitost zaplatíte, potřebujete vědět, kolik do ní ještě navrážíte dále peněz. Úmyslně říkám navrážíte, protože to jsou takové ty naivní představy, když si naše mládí koupí dům a pak zjistí, že už nemá na nábytek, tak stejným způsobem funguje tohleto, že někdo koupí dům a potom s hrůzou zjišťuje, že bude podřezávat základy, bude vyměňovat stropy, prošlapané podlahy a další a zjistí, že udělal kauf za, já nevím, 3 miliony nebo 6 milionů, tak ještě pro něho prezentuje další třeba 2 miliony navrch nebo 0,5 milionu a je na vašem zvážení, jestli tato hodnota má pro vás smysl. Je to samozřejmě o takzvané dobré adrese, jestli vám vyhovuje to místo a jste ochotni ty peníze obětovat, ale každopádně jedna věc je na bílé dni. Je potřeba, abyste měli v případě tom, že tuto transakci děláte, abyste měli maximum informací. No a tohle mě vrací zpátky na začátek, kdy tahle ta naše publikace si neklade za metu to, že vás seznámí úplně se vším, ale každopádně vás minimálně upozorní na to, na co se máte podívat a v konečném důsledku se pokusí vás provést těma úskalíma, který u nás bohužel jsou značný a proto se vracím zpátky k tomu, pokud v západních zemích probíhá 90% realitních transakcí, probíhá pomocí inspekce nemovitostí, tak u nás je to prakticky nula. Že jsou samozřejmě dvě jakýsi společnosti, které tohleto dělají při stavařině a při průkazech energetické náročnosti, to je na bílé dni, dělají to dobře, nicméně my třeba ve společnosti, která byla franchisová a měla hlavu v Americe, tak jsme měli jakýsi moto, že ve zjednodušeným uděláme relevantní výstup, který bude dostatečně průkazný a nebude ohnut ani jednou stranou a bude to v podstatě výstup, který na konci bude říkat fakta a nebude tomu klientovi radit, jakým způsobem s tím počít. Jiná věc je, že jako klient se můžete potom otočit a říct, co byste s tím dělal, tak to potom už pod čarou si můžeme o tom vykládat. To znamená, vrátím se zpátky, spousta společností, které u nás dělají inspekce nemovitostí, tak mají svoje motto a to motto zní, najdeme vám chyby, zlevníme vám koupy a tak dále. O tom to přece není. V podstatě to je to, čeho se děsí každá realitka, každý realitní makléř. A proto taky ti, kdo měli využívat prvotně těch inspekcí nemovitostí, což byly realitky, tak od tohoto ucukli ve velkým, protože když jsme začali objíždět Century 21, Real Spectrum a já nevím co, všechny ty slovutné realitky, tak ve chvíli, kdy jsme jim ukázali výstup, který byl nad slunce jasnější, že je průkazný a že má hlavu a patu, tak se jim to sice líbilo, ale hned v druhém kole řekli,
a jak by se to dalo vohnout, tak aby tam nebyly vidět ty chyby. No a už jsme zase u českého počínání, jakmile začneme něco ohýbat, tak to, co je ohnutý, už není dostatečně průkazný a teď je otázka, pro koho to ohnout. Jednou to ohnu pro klienta, příště to ohnu pro realitku, příště to ohnu pro toho, kdo to prodává, to je samozřejmě nesmysl. Takže jsme se s tím tak dlouho potýkali, až jsme zjistili, že dělat u nás inspekce nemovitosti zatím není to pravé ořechové. Takže dál jsem se živil architekturou a ty inspekce nemovitosti jsem delší dobu dělal, ale dokonce jsem jim věřil naplno, protože jsem se domníval, že by to bylo i dobré pole působení, kdy člověk se dostane třeba do penzijního věku, v mém případě mluvím sám za sebe. Se zkušenostmi, které mám ze stavařiny a z architektury, tak si můžu dovolit potom chodit třeba s kufříkem, kde mám veškeré vybavení a dělat tyhle ty posudky, udělat z toho nějaký výstup, mít z toho nějakou korunu. Myslel jsem si, že by to dávalo smysl, ovšem bohužel ne v téhle republice. To znamená, ve chvíli, kdy jsme asi půl hodiny mluvili a já jsem se snažil hovořit jako Jan Zlatoustý směrem, já nevím, k 50 makléřům a všichni byli nadšení, říkali, ukažte ten výstup, to je nádherný, to je super. A proč jsou tady některé položky červeně? No to jsou ty, které jako nefungují. Aha, no ale to uvidí ten klient, když mu to ukážu. No to uvidí, no tak, no ale tak to tam nemůže být. No a tak tomu prodávat ty zajíce v pytli, to nám nevadí, no. A jsme doma, že jo. Takže já vám ukážu jenom tak ve zkratce, co se týká těch věcí a když se podíváme třeba na výstup, který byl v Brně, bývalá poměrně dost historická budova Kina Radost a dále vám potom vysvětlím, tak to vypadá třeba první strana, která se odkazuje na jednotlivé strany, to tam vidíte, exteriér, interiér a tak dále, střechy, úklidové místnosti. V té zprávě, kterou obdržel ten klient, bylo řádově asi 2000 položek, to znamená, není to rozhodně nějaký povšechný dokument nebo takový, jak vlastně píšou, zítra budete mít šťastný den a budete dědit nebo poznáte přítele. Tohle to bylo opravdu velmi detailně uděláno s tím, že exteriér, interiér měl vždycky svoji jakousi košilku, kde bylo vypsáno, čeho všeho se musíte dotknout, co všechno musíte zkontrolovat. No a tady v podstatě to, co vidíte červeně, tak to potom obdržel od nás ten, to byla taky realitka tohleto, ten realitní makléř s tím, že věděl, co je špatně, případně co by potom mohlo být kámen úrazu nebo co by mohlo být mínusová položka. Teď nehodnotím, kdo co ohýbal nebo neohýbal, tohle to bylo zrovna jakoby relativně podařená inspekce, ale jenom abyste věděli, jak taková inspekce vypadá. Tady jsme na straně 3, ty inspekce běžně mývaly kolem 60 stran, to znamená, podotýkám, že ten dokument se zpracovával, ale většinou jsme ho dělali do 24 hodin. Tady vidíte dál, kotelna přes větrací mřížku vyveden do exteriéru, prodlužovací kabel je nezapojený a tak dále. Veškeré chyby, elektra, plyn a tak dále, to znamená kufřík, který jsme sebou vozili, byl naplněn přístroji, včetně termokamery a kamery, kterou jsme byli schopni zasunout do dutin. Předesílám, že ty inspekce byly neinvazivní metodou udělané, to znamená, snad jediná invazivní metoda mě napadá, když jsme zjišťovali tloušťku izolace třeba na fasádě, tak jsme vzali jehlu a zapíchli jsme to třeba do kamenné vlny nebo do polystyrénu a zjišťovali jsme, kolik centimetrů máme izolace po fasádu. To bylo jediný invazivní, jinak jsme žádný kopaný sondy a takovéhle věci nedělali. Tohle to bylo skutečně tak, aby jsme nikde nic nepoškodili a nikomu nic nezůstali dlužní. A teď, když se podíváte, tak v podstatě čas inspekce, kdo tam byl, druh domu, obyvatele, velikost nemovitosti a dozvíte se tady včetně teploty, vlhkosti, protože samozřejmě to jsou všechno kritéria, které můžou nějakým způsobem zahýbat s tím názorem na tu celou věc, metry čtvereční, stáří objektu a tak dále. Tak. A teď vám tady jenom ukážu letem světem okapový chodník. Přestože v tom kufru jsme měli lecos, tak největším přítelem inspektora nemovitostí je dvoumetrová lať s vodováhou a případně takzvaný klínek, který vám ukáže nerovnosti. To jen tak pro legraci, jako, ale skutečně se tím měřila rovinatost podlah, rovinatost stěn a tak dále. Případně se tím namířilo na chybějící odvod vody a tak dále. Popraskanou fasádu a okamžitě jsme věděli. Tak. V podstatě ty chyby jsou potom vidět, tady přístavek, závada na fasádě a tak dále, vidíte sami, jak detailně to bylo dělané.
ten skvoš je tam napsaný z toho titulu, že nějakou dobu tahle ta historická budova, byť se tam odehrálo dokonce i za Klementa Gottwalda jakési podivné hlasování stran nějaké komunistické buňky v Brně, tak ta historická budova byla využívána tady podivným způsobem na skvoš a jako restaurace a byla poměrně dost zdevastovaná. Tady vidíte zavlhající místa, to jsou samozřejmě všechno indikátory toho, může na tu fasádu pršet, ale tohle to asi není od deště. To samé potom vidíte na střeše a kdekoliv jinde. Vidíte různé místa, které jsou nezabezpečené, pomineme tady rozbitý schody a tak dále. Toto není ještě každopádně inspekce, kdyby ta budova byla až tak hrozným stavu. Tady chybělo třeba zakrytí šachty, která byla poměrně nebezpečná třeba pro děti a tak dále. To znamená, cokoliv z toho jsme našli, jsme byli povinni na to upozornit, aby se o tom vědělo. Tady vidíte, že se děje něco špatného se střechou, trapezový plech se tady odlupuje. Takhle vám to tady proběhnu, ohřev vody, elektroplyn, voda a tak dále. Podzemní podlaží, tady byly šatny od té skvošárny a teď se v podstatě v tomto dozvíte, jakým způsobem, toto jsou spíš technické věci, ale tady třeba do klimatizace zavedená elektřina společně s vodou jako velmi dobrý počin. Tak, to je v podstatě, jsme na straně 37 a pořád ještě nekončíme, jak vidíte. Kuchyň, to byla apokalyptická záležitost. Všude, kde byl sádrokarton, tak byly takovýhle krásné prostupy, radost pohledět. No. Tak. To znamená, potud vidíte, jakým způsobem jsme na straně 59 a ještě pořád nekončíme. Technické zařízení budov, charakteristika, ústřední vytápění a tak dále. Rekapitulace a doporučení. To doporučení v podstatě není věcí toho, jakým způsobem věci jakoby změnit, ale spíš tady bylo doporučení těch základních věcí a samozřejmě v těch červených položkách, případně v tom doporučení, se dost často objevovalo z naší strany řádově asi 3 levely doporučení, kdy některé doporučení končilo tím, že budova nebo to patro nebo místnost je nevhodná k obývání a suplovalo to v podstatě stavební uzávěru nebo něco podobného, protože samozřejmě našli jsme třeba v patře chybějící zábradlí a pokud by se tam nastěhovala rodina s dítětem, tak už tohle třeba je špatně v té chvíli. Tak, já vám jenom pro ilustraci ukážu obecně, bez nějakých velkých povídání. Tohle to byla třeba Triga, veliká firma, jako která měla v hale sklady pro barvy a laky a tak dále a k tomu velký zázemí administrativy. No ale v podstatě, když se začnete toulat po střechách, tak potom na vás pomalu vylízají kostlivci a to je samozřejmě věc, která zajímá toho, kdo tu věc bude kupovat. Takže když to tady jenom proběhneme, vidíte, jakým způsobem jsou tady řešeny třeba oplechování a další, oblíbený trvale pružný tmel. Tady podle i třeba zasucha, podle závějí prachu a písku a tak dále poznáte, kde se drží voda, kde je kámen úrazu. Tady vidíte nedodělané oplechování, nedolištování. Toto je taky pěkná věcička. Tady potom vidíte oblíbená družka našich řemeslníků, pěna, která zadělá jakýkoliv otvor, ale samozřejmě je to řešení absolutně nevhodné. Opět za pět, trvale pružný tmel, pěkně vyřešená věc. Praskající zdivo, mývali jsme k ruce většinou statika, který nám velmi záhy byl schopný po telefonu a z fotek udělat nějaký rezime, jestli se strhlinama, který vidíme, nějak zabývat nebo ne. Takže jenom vám ukážu, jak taková věc vypadala. Tohle to je taky vlastně z jedné inspekce, toto je spíš nešetrný najíždění z rampy. Toto je ten klínek, o kterým jsem hovořil. Popraskaný podlahy, popraskaný stěny. Takže já si myslím, že na tu průkaznost toho, že inspekce nemovitostí má smysl, na tu nám to pro teď stačí.